Začátkem července začnou v Praze plánované letní uzavírky a ani letos jich nebude málo. Využíváme letních prázdnin k tomu, aby jsme rekonstruovali hlavní tahy, buď jsou to příjezdové komunikace, anebo příkladně magistrála, kde plánujeme opravovat Wilsonovu ulici. Uzavírka bude průběžná, nebude to celkové uzavření, ale bude to pouze omezení dopravy. Budeme vždy uzavírat jeden jízdní pruh. Nuselský most. I tady se řidiče v létě musí připravit na komplikace. V souvislosti s opravou mostu a autobusu stanice metra Vyšehrad tady bude částečně omezen provoz. Jsme evidovali masivní zatékání z toho stropu v technických prostorách stanice. A kopat se bude i v dalších částech Prahy. Další významnou komunikací je ulice Dobřížská, kde budeme opravovat povrch mezi tunely Mrázovka a Zlíchovským tunelem. Práce na silnici se ale nebudou týkat jen samotné metropole. Obrnit trpělivostí se budou muset také řidiči v okolí Prahy. Odborníci z Ústředního automotoklubu varují, že se na všech hlavních příjezdových tazích do Prahy budou tvořit kolony, a to kvůli nekoordinovaným uzavírkám. To ale ředitelství silnic a dálnic odmítá. Skutečně k té koordinaci dochází a je velmi intenzivní. Například ta veliká oprava na D1 mezi 12. a 16. kilometrem, která tolik zlobí v té dopravě, protože D1 v tomto místě je extrémně zatížená, tak tu jsme koordinovali a připravovali a projednávali rok. Stejně tak nebo podobně tak další opravy, ať už je to D11, D10, D8 a podobně. A nejen řidiči se musí připravit v létě na změny. O prázdninách totiž dopravní podnik mění i režim městské hromadné dopravy. Konkrétně prodloužil intervaly a zrušil některé linky. Natálie Forsterová, Televize Praha.